Takže ten papír. A já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude hodnotím kanály, které bude inspirováno traky. Takže jdem hodnotit kanály. Jak? Tady jsem si vybral nějaké. První. Lukáš Droblič. To je můj kamarád, který natáčí na YouTube taky. Takže jsem se podívat na jeho nějaké video a jdeme ho hodnotit. Tak jsem si pro vás připravil nové video z Brawl Stars. Tu hru hraje už na 2 týdny a v tomto videu nebudu mít takže bohužel nemusíte. A můžem se na to vrhnout. Takže to jo. Vidíte, že mám Shelly, Nitu, Colta, Bulla, Barleyho, Poka a Ricka. A tak já si dám asi Poka, protože zatím se myslím hraje nejlepší. Tak to by mělo stejně počkej, skřepnu ještě nějak trochu. OK, jak tomu ale bych dal 9 z 10. Promiň, Luky, ale líbí se mi tvoje videa, ale dá 9 z 10, to je ještě dobrý. Pak tady mám Jarek Game Battlefield, nevím, proč tak jmenuje. OK, ale to je jedno, tak každý si nějak jmenuje, třeba mám panici černý, ale to je jedno. Takže jdem zpět na jeho poslední video, který má Ragdoll Engine 16. díl Roblox. Má 23 obrů. OK, nešlo lidi, tamto video nefungovalo, tak jsem si vybral to druhé. Tak Jarko vydal taky 9 z 10. Tady ještě tak mám vybraného. Matěj Režňák, to jo. To je začátečník. Na jaké video jsem se to díval. Já jsem kocou, jsem ve sprše a já si sprchu, ale teď jsem venku a jdu do toho království, které je moje. A jsem váš kr... OK. Promiň, tomu dám 8 z 10. 8 z 10, promiň, Matěj. OK. Ale máš dobré video. Tak koho tady ještě mám? Koho jsem tady ještě vybral? A to je asi už šech. Ňo. Asi jo. Jo. Tak promiňte lidi, myslím, že tady toto video bylo. Promiňte, že to bylo moc krátké, ale já se s vámi loučím a u dalšího videa.